Pořád posloucháte Slepičárnu, já se s váma musím podělit o jedny zajímavé stránky, které jsme teďka, ne úplně teďka objevili, ale právě po nich surfujeme. A jsou to stránky creative-store.cz, který patří pod Creative Life, našeho partnera Kreativní soboty. A oni tady mají sami takový různý vychytávky a věci a zajímavý dárky. Takový ty věci, znáte to určitě, holky, takový ty věci, které nutně potřebujete. Oni jsou absolutně na prd. Použijete je možná tak v lepším případě jednou do roka, ale nutně je musíte mít prostě, ale nutně. Třeba teď tady mám zrovna otevřenou formičku na led, která je ve tvaru takový ty kouzelný hůlky. To je naprostá bomba, nebo mi Jana poslala žraločí ploutve. Žraločí ploutvičky, nebo takový jako u schovny nebo hebla na zeď, na který se dáte kartáček ve tvaru horolezce. Ale úplně nejlepší je tam, a to mají špunt do vany a od toho špuntu vede provázek a když se napustíte vanu, tak vám na té vodě bude plavat žlutá ponorka. To je prostě bomba. Takže pokud jste podobný nadšenkyně, máte rádi sami takovýhle různý blbůstky, tak ještě jednou doporučuji www.creative-store.cz. A dámy, pamatujte, tyhle blbosti prostě dělají domov.